Kralupský zimní stadion má již 8 měsíců ve svém čele nového manažera. S čím vstupuje do nové sezóny, vám přiblížíme v následující reportáži. Původně zimní stadion, organizační složka městského úřadu, od 1. února tohoto roku společnost Kralupská sportovní SRO. Nově jmenované vedení převzalo tento areál ve stavu záporných čísel a s jasným úkolem – pozvednout úroveň stadionu a nabídnout jeho vyžití široké veřejnosti. Diskutovanou skutečností byla také změna povahy jedné ledové plochy na víceúčelovou sportovní halu. Ta nyní slouží suchým sportům a je rozdělena na 3 sekce. 1/3 je určena badmintonu. Střední část je přizpůsobená k florbalu a k sálové kopené a třetí část celoročně teda obsadil společnost AHL, místní hokejbalová federace. V současné době probíhají dokončovací práce v sekci určené pro hokejbal, kdy budou nainstalovány speciální mantinely kolem hřiště. Atypické řešení haly tak uspokojí hned několik sportů. Jediným problémem je vytápění této haly, neboť z technických ani finančních důvodů nebylo možné provést jeho rekonstrukci. Hned v říjnu po sezóně se na tom bude pracovat, ale 1/3 sportu v této hale nebo polovina zůstane i přes zimu, i když ta teplota těmhle sportům to bude umožňovat, jako je hokejbal, sálová kopaná. V první polovině tohoto roku probíhala i rekonstrukce hotelových pokojů a ubytování zde vyhledává plno nových hostů. Myslím si, že hotel se velmi dobře rozjel i díky manažerovi hotelu, paní Roubíkové. A dá se říct, že vytíženost od toho dubna května je minimálně 75 až 80% a myslím si, že tu kvalitu to splňuje. Co dalšího se vám během vašeho půlročního působení podařilo vybudovat? Dalo by se říct, že se otevřely nové provozy komerčního rázu, které teda nějak tak byly proklamované začátkem tohoto roku. A změnili jsme v podstatě trošku imáž vnitřku zimního stadionu. To znamená, z velké restaurace, na které byly v minulosti občané zvyklí, se staly 3 oddělené zóny. Jedna je biliárové centrum, druhá část se stalo, myslím si, povedené grafické studio a z třetí části je restaurace jihoamerického stylu. Hlavní náplní zimního stadionu jsou ledové sporty. Ledovou plochu využívá jak stávající hokejový klub HK Kralupy, tak nově vzniklý oddíl Kralupské Pumy. Dále oddíl krasobruslení a od října bude opětovně zahájeno bruslení pro veřejnost. Novinkou je půjčovna bruslí. Kauzou poslední doby je situace kolem fungování HK Kralupy. Kontaktovali jsme vedení HK, které nám přislíbilo rozhovor. Budeme se snažit zprostředkovat vám jej v příštím vydání zpravodaje.